Čověs všichni. Tak mám konečně po práci volno. Dneska to byl trošku masakr. Ale je čtvrtek a každý čtvrtek v prosinci jsou vánoční trhy. A dneska je poslední možnost se jít na ně podívat. Takže jsem se rozhodla, že vám je natočím. Jsem ve Victoria Parku. Ještě před těma trhama. Je dneska teda krásně, poslední dny pršelo, foukal vítr, tak to bylo dost nepříjemný a připomnělo mi to tu depresivní zimu. Ale dneska je zase nádherně, prostě plný park lidí. Myslím, že tady hrajou kriket. Díky těm koulím, co jsou tady nahoře, si můžu říct, že jsou to vánoční trhy, ale... tak i kožešiny si tady můžete koupit. Šachy. Samozřejmě na vánočním trhu může chybět Santa. Tak se jdu podívat, kde je, jestli ho najdu. Your
And the sun in the morning.